Zbytečně stresovat tím, že oh, ty vole, já to určitě nedám, ty vole, ne, ne, pane bože. Úplně v klídku, tak to nedáte, no tak vyjedete, bože, se nic nestane. Tak znova, další kolo, jo? To není ze mě, ale co dělám, vím, jaký to má výhody, nevýhody, tak můžu de facto na té motorce být jak chci. Problém bývá v tom, že lidé, kteří takzvaně dělají kontra, že tu motorku strkají pod sebe, tohleto otlačování, tak propínají ruce a jsou tam strašně stuhlí v té pozici. Zatímco, když mají udělat tohleto, tak se držejí nohama hezky nádrže, mají zpevněný záda a můžou mít krásně ty ruce uvolnit. Proto je do začátku, podle mýho názoru, lepší jít s tím tělem do té zatáčky lehce napřed, nepřehánět nějaký ten podle pohozy, pak si zase propínáte vnější. Takže decentně do toho zatočení. Tohle to bohatě stačí do začátku. Až budete pokročilí, tak si s tou motorkou můžete hrát jak chcete, protože dokážete mít v každé té pozici ty ruce uvolněné. Další rozdíl je, že když tu motorku strkám pod sebe a tím tělem dělám takzvaný kontrabalanc, tak ta motorka se typicky dostává do většího náklonu, než když jdu tím tělem sem, ještě když jsem vysedlej, tak vy využijete vlastně vašeho těžiště, záleží pak, jaká motorka, jaký gumy, jaký těžká motorka, jak jste těžící vy, jak moc si vysednete. A už tím vrátím. Doleva je to
sun is shining down, rays of gold.